17. ročník Bobr Cupu a zároveň otevřeného mistrovství České republiky v extrémním závodě tříčlenných štafet hostila Litovel. Závod přinesl rekordní účast 249 štafet a také drobnou změnu trati, kterou zapříčinil silný průtok v řece Moravě. Bobr Cup je závod, který se nevzdává. Tradičně běžeckou, cyklistickou i vodáckou část zpestřují drsné brody přes řeku Moravu, ale letos byli pořadatelé nuceni kvůli silnému proudu brody bike room zrušit úplně a běžce poslat jen na úvodní dva a s povinnou vodáckou vestou. Na jeden brod jsem viděl, jeli jsme těsně kolem, taky jsem na něj koukal. Nevlezl bych tam ani za nic, protože jsem jak ta voda valí, tak říkám, to bych vylezl někde v Olomouci. Nejrychleji letos mírně inovovanou trasu absolvovala domácí štafeta pivovaru Litovel. Běžec Martin Frey sice předával cyklistovi štafetový kolík s bobřím ohryzem až jako druhý, ale Robert Novotný odvedl na kole skvělou práci, kterou pak završil na kajaku 8násobný mistr světa Kamil Mrůzek. Po závěrečném skoku do bazénu v Litovli tak mohl slavit již své 6. vítězství v této legendární adrenalinové soutěži. Ty štafetové závody, to je něco úplně jiného, než to, co jezdíme, to je individuál. Že? Tady prostě musí všichni tři odvést maximum, žádné technické problémy nesmí být, aby z toho byl takovýhle výsledek.